addiction so bad, že já prostě jsem si zakázala si koupit vapík, protože prostě už musím přestat kouřit. A psala jsem Štěpánovi, jestli mi nemůže Boltem poslat ten jeho, i když by to reálně stálo úplně stejně, jak si koupit ten nový, který mám hnedka vedle baráku. A celý den tady avoiduju prostě chození pro vapík si ho koupit. Tak jsem, vole, prostě nadzvedla madraci a hledám prostě vapík. V madraci, jestli tady náhodou není spadlý nějaký. Já prostě hledám vapík spod madrace. And this is exactly why the fuck byste nikdy neměli začínat, vole, s kouřením, nebo vole s nějakýma takovýma sračkama. Hej, reálně je to možné, že já tady chodím kabelku po kabelce, vole, a dívám se, jestli náhodou prostě v nějaké z nich nebude prostě do píči vapík, vole. A nikde není prostě vůbec nic, prostě co to je vůbec za věci, kurva. Prostě nikde nic není. Já fakt nevím, co mám dělat.